Pan Jiří Melichar se narodil 4. března 1949. Do Přibyslavy přijel ze sboru dobrovolných hasičů Horní Hanychov na okrese Liberec, kde je členem od roku 1970. Od svého přijetí až dodnes je členem výboru sboru a pravidelně se zúčastňuje výborových schůzí. Jedno volební období byl také na nejvyšším postu, a to jako starosta. V rámci asistence sboru a města Liberec se podílel na různých významných akcích jako spoluorganizátor. Mezi nejdůležitější patří mistrovství světa v klasickém lyžování, mistrovství České republiky plochodrážních motocyklů nebo při ligových utkáních FC Slovan. Dosud chodí pravidelně vykonávat požární hlídku do divadla a členové sboru si neumí představit bez jeho účasti každoroční pálení čarodejnic. Stranou nezůstal ani během dnů otevřených dveří, jejich prostřednictvím sbor přibližoval svoji činnost dětem mateřských a základních škol. Zde měl díky svým dlouholetým zkušenostem nezastupitelnou úlohu při prezentaci hasičské techniky, historické i současné. Dlouholeté zkušenosti, které se opírají také o jeho profesionální život u HZS Libereckého kraje, ještě dnes využívá při práci s dorostem. Zařizuje a organizuje školení pro výjezdovou jednotku a rád předává zkušenosti a znalosti mladší generaci. Pan Jiří Melichar nechybí u žádné brigády a poctivě se stará o svěřenou techniku, která je vždy v akceschopném stavu. Nedokáže říci ne a vždy je nápomocen, ať už prací nebo radou. Je to muž s velkým hasičským srdcem. V minulosti byl oceněn řadou vyznamenání a dnes pro něj bude ctí převzít si z rukou představitelů sdružení vyznamenání nejvyšší, titul Zasloužilý hasič.